every time. Dneska, Brandos, my jsme Skype kolis, já jsem Chrony a dneska hraju za Chugata a... David Mahers. Jdeme si pro hnil Soraku. A David hezka. Mahers. Jako hezká je udělaná. Hezká je udělaná, ty co jsem to řekl za blbost. Hezký je udělaná. A Zerpes. David má herpes. Ty vůl. A vy chcete herpes? Ne, a co ty? Stefan pes? Ne, to je nějaká nemoc. Neřekl jenom hemeraj, to jinak všichni. Já mám jenom Asteriot. Asteriot, jo. Půjdete mi to trochu víc, prosím vás. Asteriot. A, dobrý. To je paní. Jo. Já si to musím zase zkoumit. Co se na to po... Němci na všude. Já? Cože? Nechal. Cože? Gangplank je proti mně, jo, no dobrý. Jo, takže volibere se mám. Ej, počkejte, kluci. Já ho nedáš hodit, to je drop. Ej, já mám nějakýho hackera v kompu. Ty buzerante! Já to mrdám. To je. Jo, smrče to mám na klávesnici. Běž do toho křoví, utíkej. Tomu dávám mě ten kvílanko. Musím se být creepy. Proti nám je vol. Proti nám je volnej média. Já healu miliona. No já sice tě healu. Běž do něj, běž do něj. Myslíš, no, dávě, že zabil? Asi ne, co? Tak nic, soráč. Nemá problém. I don't care. Počká se hodím jinou písničku. Já se bojím, že teďka vybavne na mě volibá. Já mám strach, že to budou ušaty. Dneska měl ještě blízkač. Dělej! Dělej! Oh, to říká. Haló, mami! Mami! Já nehraješ. Hledám písničku, ale můj počítač. No fajn, já to mám na počítač, ale děkuji. Jsi ti říkal, počkej chvíli. No jasně, počkej. Co se na to? Jak mám asi počkat, když volíberte... Je pivo. Pojď. Jo jasně, pojď, už jsme tady bavili. Já tomu nahlas moc. Počkej chvíli, ryba. Já nevím, že to musíš. No jsem tady, tu, a P, chcípni zmrdece, možná hodím D, je, ne. Měli bychom se spíš pokusovat jako Ezreal, ale... No je nereálný, jo. A trošku vylepšili vady, vidíte. No jo, je to super. A jako budu potřebovat gang tady co nejdřív, hele, jako. Cože? Ok, já si co nejdřív udělám čtvrtý, šestý level, jo? Jo. Ještě trošku dozadu. Ale Gangplank tady není. Tak v pohodě. Je Gangplank. Ale nevím, že je velký. Nechoď první. Já můžu, oni nemají vardy, jak si klidně. Nemá, a jo. Tons of damage. Tak Davide, hraj jde. No, už mám třetího, už je to lepší. Jdeš do něj. Jdi do něj. Jo, jsi byl, jo. Tohle bys mohl nechat. Dobrý je. Jak bych to mohl nechat, když já ani nevím, jak jsem ho zabil. Já nevím, ale dělal jsi to dobře, protože už bych ho nedostal. Já to neudělal. Já ho zabil ani nevím, já. No a co, ale udělal jsi, no tak. Co to je? Jo, to je šako. Šáša, páša. Ty šašku. To je mapný damage. Říká, Udáš. Svině ten Gangplank, on má boty, takže ho nemá. To co to má za speed, kurva? A kde? Jo, to má Ečko. A co mají ta junglera? Já jsem... to má, to má i bez toho Ečko. Aha, to je tak jí hrát dev a já ti můžu pomoct. OK. Bez zpátky na devku, máma tě hledá. Cože? A nevím. Mele sračky, buď v klidu. To jsi si pomohl. Úplně mě zabiješ, dyť jo. Jsi nejlepší. No, má pasivku, ne? On nemá. Ne. Ne, on si je vypítal. Běž do něj.
No, on to nepušuje ten blbec, no, takže jako, víš co? Zkus srkle jít sem. O, vypadni, Dané. Já ho zkusím nahodit a ty ho chytíš do takovýho toho... Fíru, ale fíru. On to chvilku trvá. No, já vím. Save me, I'm bitch. Hej, ale dobře nahoře. Dobře, hele. Skilla. Tady to byl asi nejlepší game, který jsem kdy provedl. Takže no, zase, ne? Ale děším za to vždycky. Já vždycky na mě ti jde šako, jo. A já tě informuju, kde by jen tak ještě ACK, ano. Šako. Chudá. Jestli stopnu takhle, abych mohl rychle odjít. On má port, ta svině. Nazdar. Tak lidi se rádi portujou. A jdu do města. Já jdu do. Ahoj. Buď tady, vole, nesedne. Počkej, já chci ulti, no. Pojď. Ale jste itemy, abysme je mohli úplně vyčít. Ser, itemy, udělej si šestku a pak běž domů, no. No, už je tam ten. No, už mám ulti, no. A fístnu se, no a jdu domů. Dělej! Jde se ty opět many, kurva. A mi se tak laguje? Já mám fakt jako incomp, ty vole. Už zase. Mně se taky trochu laguje. Ne, ale že lagu, mě to prostě seká. Mám se smej, to říkám, ročí, kde jste přesvědčil. Jo, v cajku. Cajky. Já jdu domů, takže take care, guys. Já kdybych měl životy, šel bych vám to do gangnout, ale já jsem žádný životy neměl. Mějte se dál. Tak bych asi nezabil. A když mu dáte čapku, třeba dvakrát mu vystřelí, dodá mu ty vole bude. Jo, ten je pryč, ten blbec, jo, takže pozor. To bylo, jo, to seš mrtvý. No jasně, to je. To je dobrý. Dobře. Akorát jsem nemyslel, že přitom budeš při těch ťapce, jak no, jsem říkal. No já jsem se, mi se to nepovedlo. On ho přehodil ten zmrt. On ho přehodil. Mám se to chceš, tak mi řekněte, já mám Tanzo a Lupina. Ty, já ho zrasil úplně teď. Pojď GBčko, I'm gonna rass you. Hej, díky, jsi se měl full HP, ale i tak to potěšíš, že jsi na mě myslel. Já to no tak to jsem se zabránil. Jo. Forma je ta Ahri ještě za na mě nezautočila, a já není taky. On tě má ráda. She likes you. Ty se na ní nezautočila, máš čtvrtku života jen tak. No to se, občas těma bombičkama, ona, já to nahoru. Bombička, já se šel bombu. A ona do nich leze, tak to je blbá, že jo? Ona leze do hemeroidů. Já jsem slyšel těma houbičkama, ale víš co, že jí rasíš. Já tam tě cekal, ale. Já myslím, že bombičkama, co jsi říkal. Tak ty jsi jako říkal, že jsi slyšel houbičkama, když jsi slyšel bombičkama. Já bych ho zabil, tyjo, kdybych měl Ignite. A on se portuje. Ty nezabíš Ignite. Má vůbec nelázit, to je. Já jsem pořád skoro pušlej, to je super. Mě nedal, ještě potom vyžijím. Jdi to obejít takhle, ale jdi sem, jdi sem, jdi sem. Dělej, ale. Já se smí zase, ne, už je zase zpátky. Hej, pojď na ní, pojď na ní. No tak nic, no. Ale dík za ultinu, jako, to si pomohlo. Počkej, já mám potku. Já si potřebuji nakoupit, ona... Ty jsi Zelfir sám sobě, joha, tam je Šaša. Kam on tě... Ty vole, co to bylo, když jsi mu dal ten fir? Ale nevím, nechápeš to, proč to udělal? Hello, Šaša. A já jdu. Ty vole, mi se teď, že jsem si vyplen sám ultinu. A kolik na to máš cooldown? 2 minuty. Tak to nasere, tak soráč, hele. Já jsem myslel, že ho nedám, víš co? Ten tě byl, hej. Čemu ti to? Máš nervy? A? Máš nervy. A pojď na tu Ahri, ona je úplně trapná. No hej, zničili jsme mu pasivku, haha. Pojď. Vždyť právě. Okay, no, tak super, replay pola, tady ten, hajzo. Ona utěkla ultinou, jo, nebo co? Ne, restun dík. Ne. Já tady každýho tyhle, každýho tady dám. Ale když tak to hlíd, já musím s ní nakoupit, já mám 2500, takže... Jdi. My to mám víš takový čas. Pohlídej, no. Čeli, čukate, já ti věřím, že jsi hezký brouk. Co, když jsem tě healnul? Vod je. Nezabiješ ho, nic ho. Prosím tě,
Myš to trošku... No. Aby se neřekl kvázi, no. Mám ultinu za uši, mám v podstatě, takže když tak zase řekněte, kdyby no, tak, a tak mám rád týma, hej, Lakers. No, this is... Your retardness. This is Fimo. Ty ve volibíre, já jsem support a ty jsi tank, nechápeš to, ne, ty jsi kotec. Jdi trošku dál, nepušuj to. Když on to nepušuje, ne, ty vole, kartus. Já pracuji do blanc. Nevšímej si. Já se si ji nevšímal, ani to hru. Ale jako pro mě creepy, nebudu si nechávat vytíkat. Ona půjde spát. No tak jdi na ní, teď když jí dáš, no tak ne, no. Já jsem čekal, až půjde on, v tom chvíli bych dal jáslo, flashnul bych se na ní, zapnul kolečko a už bych jí bombičku. Ne, ne, flashe nevyužívej. Proč, to je dobrý. Když jí zabiješ, tak proč ne? Ne, takže ona má ještě ultinu svoji, že jo? No tak jasně, ale když jsi slowly, tak to moc nebudá, nebo se ty svině ne. Šáša do prdele, teď bych potřeboval docela pomoc bomby, ještě že máte flash. Taky. No jasný. Už nemá ani flash, ani ultinu. Ale nahoře problémy. Máme penis. No, jak svině, kámo, ale dobrý. Přežil jsem, ale. On bude dal ultinu, kdyby na mě dal ultinu ten blbec. Počkej na mě. To blbý je medvěd. Kámo, ty bys si za chvilku dal jdeme, ultinu. Jdeme, no, pojď tady tudy. Dáme si, tohle víte. No, pojď tady tudy. Dobře, zabijte to, i toho druhýho. Zabijete ho? Dej ultinu ne, jo ha? Tak dáme ne. Věž. Chleba? Nebo máš? Přijde sem Ahrizmidu. A hodí po vás křeslo. Zpátky, no jasně. Křeslo. Pojď mrtku. Pojď. Ale dobře, zapadli jste ho, dík za pomoc. Nechceš clarity? Na doplnění many? Jo, dal bych si. Dal bych si, jasně. Dobré clarity. Dobrý. Ty jo, on je tady, já myslím, že jste to vlastně... Ale jdem do něj, ne? Já mám přece telefon. Nebo ten telepr. Pomoc třebu pomoc tady, ale lidi bomby, hele. Oho, já tě mám rád, pojď sem. Děkuji. Jdem nahoru, pojď. Jdem nahoru. Jdem na mid. Ty, já bych ho, no, nezabil, ale jako, bylo to těsný. Kdybys počkal, tak teď mám ultinu. Hovoráku, jdem na tu pani. Jo. Tak běž. Čekejte na mě. Ty máš ráda hovoráka, jsem slyšel. Zabiješ jí. Jo. Cože? To je dík. Normálně ty stýluješ úplně jak svině, kámo. Sorry no. Ne, v cajku. Já taky stýluji někdy. Ale... Dělejte tu věž, aspoň načneme. Ale zabijeme, vole. Pár, ten je mrtvej, jako by... Tyhle jsou v pohodě. Radši s tou srakou, pojď zpátky. Ale já jsem nesvrtil. Co to máš za heal? Já jsem životě nevím, já jsem myslel, že... Vy jsem... změnili. To změnili vzhled, jako víš co. Počkej, já potřebuju tady fist. Já jen když tak slovnu, já tam dám zeď, že jo, kdyby byl největší kluser. Já mám heal. To neboj. Tak já si jdu fistnout, abych byl velký čokat. Freeze, tady, no neber mi ty creepy. Nechce. Já si jenom tady z toho fistnu a tohle si pojď zabít. Já ho pošetím. Jak to žádá taky damage, já dávám proti na mě. Pojďte. Ultinu, dej ultinu. Oho, kreténa ty vole, tak já dám ultinu a vy jdete do toho, koho by ta ultina zabila, a to koho ne, tak necháte volně běhat, tak co to má za logiku? To musí říkat hrčinky. Nebo tak je i postižena. No to úplně věděla, kámo. Nevěděla, hovno věděla, piču věděla. Věděla to, že ti uhle. 14-9 to do Ach, jo. Já se potřebuji fístnout, tyjo, ještě víc, prostě aspoň na čtvrtý level. Nauč se zpívat. Jo a teď mám ultinu. Mě se René víc, protože jsem, kdo mě zabil, nevíte? Na no, kecika. Já bych si docela dobrý na to, ona šoka ta, jak má ty ostrý ty, teda super ty modliny. Jo, GPčko mě zabil, tak kurva. Když máš ten, na shortstu, jak dáváš rychlej damage, tak je dostat ten. Vy jste fakt takhle silný, jo? No, úplně. Opět svině mu mě liba. Tak
zpátky. Počkej, tady máš manu. No Nocturne, mohl bys přijít, hele, jako bys se na teď hovoval. Ale on je vzadu. A on je vzadu, no, to je nahoru. To chce nějakou zradu. No. Hej, teď pojď, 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 tak ne, už, už ne. Nech mě, prosím. Už ne, ale i když jo, já budu potřebovat, no. Jo, je tady šáša. Budu potřebovat, no. That's how I roll, bitches. Dobře. Kde ten debil? Do piče. Asi neužiju prostě žádnej kill. Hej, vypadněte, od tam tut. Vypadněte, protože šáša přijde. Nahoru, nahoru, jdeme nahoru. No, jdeme pryč, ne? Nechod. Dobrý, to úplně nepůjdou sem. Tak, kolik mám feastu už? To není pravý. Už jsem hezký. Není to jasný. To je klon, vypadněte od něj. Už jsem příjemně velký. Příjemně nebude příjemně. Příjemně, už jsem hezký. Už jsem velký čugát. Jo, já lidi omlouvám se, já vím, že hraju lamsky, ale já hraju po třetí, takže... Poprvý ho nehraješ, ta věž tam furt je. Po třetí ho hraju, ty vole. Jsem řekl. Já jsi chtěl do té věže, aspoň jednou, dám. No jo, tak promiň. Dobře. Jdeme na top. Myslíte se o něj sněhu. Já jdu dolů, pro kvíky si. Já jdu na top pomoc, Čogatovi. Tak teď šurák, já ho nemám rád. A teď nemám ani manu na to fouknutí za sraní, pojďte mi pomoct. Rychle, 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 rychle. Zvládneš to, přežíš to takhle? Máš jo, máš jo. Budu potřebovat pomoc. Tam dobrý. Já chci ztratit ty fisty, by byla škoda. A teď ho zraste. Dobře jsi to udělal. Logicky a psychicky tě zabijem. To jsem se lehký. Máš kill si, borec. Já to nebudu stajkovat, ale to je jedno. Já musím jít do krámu. Já jsem si koupil blbý boty. Já jsem krete, no tak to už je jedno. To je zpátky. Já tě healnu, ne? Ne, já to přežiju. Ty ve, kdybych tě healnul, aby jsme šli do něj, tak ho dáme. Ne. Zlapa mě, jdi pryč. To tam můžete, já to tady chci. Zpátky prostě. Ne, nechoďte pryč, nechoďte, já tam jdu a budem čtyři. Ne, jdeme hezky si podvěž. To mi doplní manu. Hele, já tam jdu z bohu, takhle hezky. Nazdar, Medio. Nech ho bejt, bude moc hodné. No, a jsou v piči, bude se postavit z nás. Kde je šaše? Nejsou v piči, jsou tam všichni. To, a nechod tam. Ještě trošku many. Tak to musí být hodná kunda, když tam jsou všichni. Rybíňáček! Ajej, a tady už někdo rozsvítí. Počkej. To je ono. Bombičkuj to. Ježiš, ty ultinu, hovoráku. Já ani nemám manu. To je prdele. No tak jdej, vole, ten šaško to nestíhne. No, dobře, hele. Prosky. Tady radši Soraka killuje tím svým. Děkuju. Polem. Místo toho, aby mi doplňovala manu. Já dávám všem, co nemají manu. Ale ty musíš primárně. A ty neznáš. Neznám. No, ty blbečko, pojď. Pěš. No ty vole. On šel na mě, tak jsem do něj šel, abych neumřel. Zase ty vole. Počkej, páně. No, jdi do něj, já to tanku. Jdeš to tanknout dnes. Teď si děláte ten neprděl. Dobře. Aspoň, že ne Soraka zase, jako jo. Ale když se feednu, tak jsem ustopal, kámo. Jo, ale potom... Ty máš víc kill než já, si děláš. Ty je modrej. To bylo v roce, mě to jedno. Já si bych si já ho vzal. Já mám klariku, pak a... Ale vezmu si naši. Jo, teď jasně. Ty máš tam svůnáš, vole si ho vem pak. Svůnáš. Svůj jsem chtěl říct, ale tak je to na, vlastně na naší straně. Svůnáš. Jde sem píče. Nejde. Já musím do města, já jsem už v době věřit, tak už jsem zase na ten. Já mají to za hulku s rennou. My volíme medvědy. Hele, snad jo, dej tam vždycky to snad. Pardon, tak to byl asi stejný střih. Aha, takže, jo. No, výborně. Takže děkujeme, že jste nás sledovali, super. Jsem jenom přísoraka a běžím bomby. Já bych se ještě físnul, tak nic. Takže, like odběr samozřejmě potěší a mějte se, smíte se. Čau. Nasledanou.